Bratře a sestry, přátelé, opět vás zdravím, tentokrát je ráno, úterý 9. června. Na tento den jsou připravena dvě slova. Nepokradeš. Tak slovo ze Starého zákona, z 2. Mojžíšovi a z Nového zákona. Nikdo ať nemyslí sám na sebe, nýbrž ať má ohled na druhého. Jsem moc rád, že můžeme žít s naším Pánem a Bohem. Že nám dal nový život. Protože tento nový život se vyznačuje takovou základní jistotou, že Pán Bůh se o nás postará. Že když jsme s ním, tak nebudeme trpět nedostatek. Naopak se můžeme radovat z toho, že Pán Bůh nám dává všechno, co potřebujeme. A tak je dobře, že nemusíme krást a nemusíme závidět. Je to zvláštní, že i v tomto světě, kdy se máme opravdu velice dobře, kdy nám nehrozí chudoba, kdy opravdu neřešíme to, co zítra budeme jíst a zda vůbec zítra budeme jíst, že přesto se krade. A to možná i ve větší míře, než v zemích, kde je velká chudoba. Je to proto, že tu funguje taková zvláštní zákonitost, že čím více člověk má, tím více hladový po tom, aby něco měl. A proti tomu je jediná obrana, život s Bohem. Vědět, že On je se mnou a že když On se o mě postará, tak se nemusím bát o svůj život. Už nemám u sebe hlad, ten strach, ale jsem naplněný jistotou, že Bůh je se mnou a postará se o mě. A tak vím, že nemusím krást, protože mám Boha, který se o mě postará. A taky dnešního dne se můžeme radovat z toho, že Pán Bůh je s námi a že nám dá vše, co potřebujeme pro náš život. Hospodine Pane Bože náš, děkujeme za to, že jsi nás vysvobodil k novému životu. Děkujeme za to, že naše srdce může být naplněno klidem a pokojem, radostí, že ty jsi s námi, že ty se staráš o vše potřebné, co potřebujeme pro náš život. Vždyť se za to i modlíme v tvé modlitbě, chléb náš ve zdejší, dej nám dnes. Děkujeme za tvůj péči a tvůj starost o nás, kterou o nás máš i tento den. Amen. Přeji požehnaný den.